Ahoj, právě jsem na cestě do Chlístov u Klatov, kde mě čeká 7 dní bez telefonu, bez světla, bez jakýhokoliv okolního ruchu, v naprosté tmě, tichu a klidu, bez jakýchkoliv rušivých elementů. Jsem na to vážně zvědavý a těším se na to a zároveň vím, že by to nemuselo být úplně lehké. Nemám od toho žádné očekávání, tak uvidíme, jaké to bude. Myslím si, že to bude mít pro moji duši a mysl veliký přínos i pro mé tělo. Vyčistím se, odpočinu si a uvidíme, jaké to bude. Dlouho jsem na to chtěl jít a teď cítím, že přišel ten správný čas. I okolnosti mi to sami přinesly, takže moc se těším. Tohle je moje poslední video předtím, než tam půjdu. Tam přijedu, vypnu telefon a půjdu do místnosti. Vybalím si věci, projdu si to tam ve světle, jak to vypadá. No a pak se zasne a já tam 7 dní budu. Budou se o mě starat 2 lidé, kteří to provozují. Budou mi dělat výborné jídlo, na to se těším, bude o mě pěkně postaráno a já budu mít jenom čas odpočívat, přemýšlet a po 29 letech si užít jen černou tmu a ticho a nic nedělání. Na to se opravdu těším. Potom řeknu své zážitky, pozdílím je tady s tou kamerkou a uvidíme, jaké to bude. Takže zatím a čau čau. Ahoj, takže po 7 dnech, kdy jsem měl vylézt ze tmy z jeskyně, uběhlo 6 dní a já jsem vylezl už po 6 dnech. Řeknu hned proč. A předtím, než řeknu moje sdílení, pocity a to, jaký to tam v té tmě bylo, tak vás nejdřív vezmu podívat se dovnitř, do té krásné umělé jeskyně, kde jsem trávil 6 dní v naprosté tmě, odstřižený od světa a od všech rušivých elementů a kde jsem nic neviděl. Tak pojďme se tam podívat. Vejde se do jeskyně, tady napravo jsou 3 místa pro ležení, veprostřed plovoucí postel, nalevo toaleta a sprchový kout s umyvadlem a se stolem, kde jsem jedl. Bylo to tam větší, aby se tam dalo chodit. Tady je ta plovoucí postel, která má evokovat to, kdy jsme byli ještě v mamince. A pak jsou tady ty 3 místa, kde si může člověk lehnout a meditovat, odpočívat, prolejzat si to, lézt si tam nahoru. A bylo to fakt hezká umělá jeskyně. Takže takhle to tam vypadalo, bylo to opravdu hustý, byla tam taková tma, že ty oči se za celých těch 6 dní nepřizpůsobily, že jsem neviděl opravdu vůbec nic. A ještě než řeknu moje dojmy, než řeknu moje uvědomění a než povím a nazdílím to, jak jsem se tam cítil a to, co jsem si tam uvědomil, tak vám nejdřív popíšu to, jaký to vlastně bylo být v té tmě a jak to probíhalo. Přišel jsem tam pátek na 12. hodinu a pečujou tam o to 2 krásní lidé, starší pán Břeťa s paní Evičkou. Ty se mě tam ujali, byl přijímací pohovor, ptali se mě co a jak, ukázali mi tu místnost a před tou místností mají takový nápis Poznej sám sebe, než se tam vejde. A byl tam nedávno Jan Rak, český fyzik, který působí v CERNu, bedna prostě taková. A říkal mi, jak se tam nad tím nápisem Poznej sám sebe pozastavoval. A já jsem si v duchu říkal, jo, to jsou tyhle ty chytrý lidi, ty bedny, kteří to mají všechno načtený a nastudovaný, jsou v těch systémech a v těch informacích a v té hlavě, že je pro ně těžký
poznat sám sebe. A říkal jsem si to, já už dávno vím, kdo jsem. A šli jsme dovnitř a přišel ten přijímací jako pohovor, oni si mě tam ptali, co a jak, proč tady jsem a co. A tak jsme si povídali a on mi říkal, tak my tě tady asi už necháme, ať se tady rozkoukáš, přineseme ti jídlo a zasneme ti. Kdyby si cokoliv potřeboval, stačí mi napsat papírek a já třeba si s tebou přijdu promluvit. Jo, tam to fungovalo tak, že byla ještě mezimístnost, tam nechávali jídlo a když tam nechali jídlo nebo pití, tak dvakrát zaťukali a já jsem si proto pak došel. A když jsem něco potřeboval, tak jsem tam nechal papírek. A ten Břeťa mi říkal, kdybych jako něco potřeboval, tak ať mu napíšu, že si se mnou přijde třeba promluvit, protože lidi tam občas potřebují jako pomoc. A já jsem si říkal, já jako s ničím pomoc nepotřebuju, já jsem takovej samorost, pěkně si to projdu sám. A on mi říká, kdyby třeba přišlo uvědomění, já jsem, tak si s tebou přijdu promluvit, kdyby si chtěl. A v duchu jsem si říkal, Břeťo, prosím tě, já už vím dávno, kdo jsem, už mě tady zavřete a jdeme na to. A takže mi přinesli jídlo a zasli mi. A zasli mi a teď naprostá tma. A já jsem si říkal, tyjo, tak to je hustý, naprostá tma. A já jsem si to tam na začátku prošel tak, jakože jsem se podíval, jo, kouknul jsem se takhle, vůbec jsem si to nevošmatal, nic prostě. A zaslo se a teď já jsem tam začal jakoby šahat, vůbec jsem jako, byl jsem tam úplně celých 6 dní dezorientovaný, jakmile jsem tam cvičil třeba, tak jsem se nějak otočil a už jsem nevěděl, kde jsem, kam jdu, párkrát jsem tam narazil hlavou, takže to bylo vtipný, jo, ta tma je tam opravdu tma, kterou jsem ještě nezažil za ten život, takovouhle tmu až tam. Takže zasnuli, odešli a já si říkám, tak si zacvičím tady, bude to dobrý, začnu cvičením. Hodinu potom, co odešli, tak já při cvičení jsem si dělal druhou sérii stojky, kliky ve stojkách a vykopnul jsem tam nohy nahoru a prásk, fláknul jsem do světla a světlo se rozsypalo, střepy, to světlo jsem rozkopnul a střepy mi spadly na ruku a říkám si, ty vole, tak to mi to tady začíná pěkně. Hodinu potom, co tam jsem rozkopnul světlo a šahnu si a cítím krev a říkám si, ty vole, takže já jsem se ještě zranil. Hodinu potom, co tam jsem ve tmě, tak já tam rozbiju světlo a zraním se. Jo, takže já jsem si tam rozsvítil mezi těma dveřma, mezi tý komoře, kde mi dávali to jídlo, tak tam jsem si mohl rozsvítit, takže jsem si rozsvítil hodinu potom, co se zaslo a uklidil jsem si tam ty střepy, vyčistil jsem si ruku, ošetřil jsem si ji, zasnul jsem a už jsem nerozsvícoval. Ale kdyby tam člověk jako měl problém, chtěl světlo, bál se nebo něco, tak si mohl kdykoliv rozsvítit. Taky je v podmínkách, že když je člověku špatně nebo se mu udělá hůř, nebo se něco děje, tak musí jako vystoupit, rozsvítit, dojít si pro pomoc nebo to nějak řešit. Takže to mě se tam nic nestalo, já jsem se tam jenom pořezal povrchově a dobrý, jo, takže nic špatného se nestalo, zasnul jsem a bylo to. Uběhlo pár dní a během těch pár dní vlastně jsem si uvědomil to, jak jsem vám na začátku říkal, že tam bude dobrý jídlo, tak tam dobrý jídlo nebylo. Bylo tam vegetariánský jídlo celý týden, to mi nedělá problém, vegetariánský jídlo. Ale nebylo to jako dobře uvařený, bylo to takový jako, oni byli starší ty lidi a podle toho vypadalo i to jídlo, takže mě tam jako nechutnalo a s jídlem jsem tam měl problém. Uběhl pátek, sobota, neděle, já jsem tam byl jako v klidu naprosto, užíval jsem si pohodičku, užíval jsem si ticho, užíval jsem si samotu, užíval jsem si tmu a já jsem rád jako ve tmě, potichu, v samotě, užívám si tu svoji přítomnost a je mi dobře, když jsem sám. Takže tam jsem neměl s ničím jako takovým problém a prostě jsem si to fakt užíval. No a ta tma je o tom, že vlastně začne působit víc šišinka v mozku a mají se třeba vyplavovat nějaké jako emoce a můžou se vidět nějaké tam vidiny, můžou se vidět nějaké vize, halucinace
nebo se člověk vrací nějak v minulosti, může se vrátit právě až do dětství nebo do prenatálního stavu, kdy jsme byli ještě v mamince, v bříšku. Proto tam mají i tu vodní postel, protože to může jako vyvolat tyhle ty pocity. A to mě se nic takového nestalo. Bylo pondělí a říká se, že první dva dny se tam hodně spí, že to tělo, ten mozek si zvyká na tu tmu a že tam se prostě hodně spí první dva dny a pak třetí den začnou nějaký tyhle ty rozšířený stavy, kdy se začnou dít třeba nějaký tyhle ty věci, jako jsou ty vize, halucinace a tak podobně. První dva dny jsem jako moc nespal, prostě klasicky jsem spal, jo, a taky tam člověk ztratí pojem o čase, to se mi taky nestalo, já mám takový biologický hodiny dokonalý, že se mezi 7:15 a 8:00 budím na velkou, že se ráno zbudím a jdu prostě na velkou každý den, každý ráno, takhle už x let, takže to jsou moje hodiny a podle toho jsem poznával, kdy je jako ráno, no a v pondělí, kdy jsem neměl teda už po těch třech vlastně už čtvrtý den žádný jako vize, halucinace, jídlo mi tam nechutnalo a přines mi k snídani, protože jsem měl hlad v neděli, tak jsem mu napsal, ať mi něco přinesou k snídani a přinesli mi k snídani topinky s kečupem a já si říkám, tak to je vrchol, ty vole. Jídlo mi tady nechutná, musím si 30krát utírat minimálně prdel, abych věděl, že jí mám čistou, než můžu z toho záchodu slíst. Fláknul jsem se tady kolikrát, je tady naprostá tma a to jídlo je o ničem. A já prostě jsem na to jídlo háklivej, nikdo se mi skoro nezavděčí jídlem a nejradši si vařím sám a mám takový mlsnej jazyček. A říkám si, tak dost, tohle jako nemá cenu. A v tu chvíli, jak se začalo to ego rozjíždět, tak mi tam přišla myšlenka, poznej sám sebe. A já si říkám, je to tady. A řekl jsem si taky, ale já vím přece, kdo jsem. A hned potom, jak jsem si to řekl, mi přišlo to, jak mi Břeťa říká, kdyby přišlo uvědomění, já jsem, stačí říct a můžem si o tom promluvit. A zase jsem si řekl, ale já vím, kdo jsem. A v tu chvíli mi to všechno došlo. V tu chvíli mi došlo, že... A jenom se mi vlastně potvrdilo to, kdo jsem a proč se nic neděje. Proč nemám tam žádný vize, žádné halucinace, nevracím se do žádného jako do žádné minulosti, do žádných traumat a nemusím nic řešit, protože mi přišlo to potvrzení, že jsem nádherná, dokonalá božská bytost, která už nemusí nic řešit, nemusí se ničeho bát a všechno je tak, jak má být. Jsem dokonalá bytost, která je vždycky ve správný okamžik, na správném místě. Ať udělá, co udělá, tak nikdy neudělá chybu. A ať je, kde je, tak je vždycky tam, kde má být. Nádherná, dokonalá bytost, která má hotovo a nemusí nic řešit, nemusí nic léčit, nemusí se ničeho bát. A je to dokonalost sama. V podstatě mi došlo, že jsem dokonalý. Říkal jsem si, že tohle snad nemůžu ani nikomu říct, že to bude znít trochu egocentricky, ale my jsme superhrdinové. Už kolikrát jsem to říkal lidem, že my lidský bytosti jsme dokonalí, jsme superhrdinové. Někdo, já tomu říkám kolikrát božská bytost, kolikrát superhrdina, aby se to člověk dokázal představit. A tohle mi tam přišlo, tohle potvrzení. A řekl jsem si vlastně v tu chvíli, já mám hotovo, já můžu jít domů. A pak si říkám, tak tady ještě pobudu a užiju si to ticho a tu samotu, ten odpočinek, kdy nemusím poslouchat mamku, nemusím nic řešit, nemusím řešit okolní svět, jenom si to tady užiju a pobudu si v té tichosti, v té samotě. A teď, když to zpětně vidím, tak jsem rád, že jsem tam vydržel až do čtvrtka, protože v úterý mi přišlo zase ještě uvědomění, že to ego je neoddělitelnou součástí tady všech lidských bytostí na tom světě, že se ho nedá zbavit, že tady je v nás a že s náma tady bude celou tu dobu, co jsme tady,
že je jenom na nás, kdy mu necháme průchod, kdy si z něj jako vystoupíme, kdy ho nenecháme nás ovládnout tu bytost a nepředáme mu tu kontrolu nad sebou samými. A je důležité si to uvědomovat, je důležité si uvědomovat, že tady s náma je. A právě já jsem si to uvědomoval tak, že v úterý tam jako ve mně hodně bylo, protože zase mi přinesli něco, co mi nechutnalo. A zase jsem si tam jako cvičil a šel jsem si tam jako nějak na záchod a skláním se a bouchnul jsem si a ducnul jsem si úplně do hlavy. A to se mi stalo i den předtím a zasmál jsem se tomu a teď v tuhle chvíli jsem tam dal ránu pěstí do té zdi a říkám si, a uvědomil jsem si, že to ego v tu chvíli úplně převzalo kontrolu nade mnou, že byl to jenom okamžik a nedokázal jsem se na to povznést. A v tu milisekundu, kdy vlastně mi to tam proběhlo, tak jsem ho nechal. A uvědomil jsem si, že jsem ho nechal, ať se projeví, a pak jsem se tomu zase zasmál. Takže to bylo další uvědomění. Třetí uvědomění přišlo taky v úterý v noci. To bylo a z úterý na středu, kdy jsem se s tím zbudil. Uvědomil jsem si, že jediný, co v životě má smysl a nějakou hodnotu, tak je pomoc a služba lidem. Že jediný vlastně, na čem doopravdy záleží, je pomoc a služba tady všem lidem a všem těm lidským bytostem. A za tu dobu, co jsem tady, za těch 29 let, za ten celý život, co jsem tady, tak jediný smysluplný, co jsem dělal, je to, že teďkon posledních 5 let a asi 2 měsíce se starám o tu svoji mamku a že nic nemělo pořádně hodnotu, že jediný to v tom mém životě mělo a má nějakou hodnotu, to, že pomáhám svojí mamce, to, že se o ní starám. A vím taky, že není úplně efektivní pomáhat jednomu člověku přes 5 let, ale jsem teďkon ve fázi, kdy více lidem pomoct nedokážu a i to, že pomáhám tomu jednomu, pro mě hodně znamená a jsem rád, že to dělám, protože to vlastně služba a pomoc lidem má opravdu nějaký smysl a nějakou hodnotu. A myslím si, že stačí i malá pomoc každý den někomu, pustit někoho na přechodu, usmát se na někoho, otevřít někomu dveře, pustit někoho ve frontě. A je spoustu věcí, jak člověk může pomoct, a stačí fakt jenom trochu pomoct a i to udělá velkou změnu. I malá pomoc dokáže velké věci. A někdy znamená pomoct i někomu nepomoct. Jo, tam ve videu, ve vlogu číslo 2, který jsme teďkon vydávali s mamkou, tak vidíte, že tam jí přímo říkám, že jí s tím nepomůžu, protože to, že jí nepomůžu v některých okamžicích, znamená to, že jí pomůžu. Protože kdybych jí to udělal já, nebo kdybych po mně něco chtěla a já bych to pro ní udělal a věděl bych, že to dokáže sama a já bych to přesto udělal, tak jí tím nepomůžu. Takže kolikrát musíme říct ne, abychom tomu člověku pomohli. Takže i nepomoc znamená někdy opravdu pomoc. No a pak přišla ta středa a ve středu už vlastně jsem tam byl jenom tak a říkal jsem si, už tady vlastně nemám co dělat, už jsem hotový, jsem připravený jít ven, už se tady nudím, už jsem tam jenom v středu mě bolelo tělo ze cvičení, takže středu jsem proležel. Říkám si, ve středu si odpočinu, čtvrtek už tady nějak doklepu, připravím si věci a v pátek pojedu domů. Jo, jenomže ve čtvrtek přišli, přinesli mi jídlo a já si říkám, a dost, tak tohle už jíst nebudu, jdu se zbalit, jedu a jedu do prdele. Jsem hotová božská bytost, která může kdykoliv, odkudkoliv odejít, kdy chce. Takže jsem si rozsvítil
A jak jsem si rozsvítil, tak úplně se mi udělalo špatně. Začala se mi točit hlava. Všechno se tam jako hejbalo. A já si říkám, ježiš, tak to je brutál. Úplně jsem se cítil divně, jak kdybych měl nasazenou virtuální realitu. To byl takový pocit, jak kdybych, když jsem hrál s virtuální realitou asi 3 hodiny nebo 4 na hlavě a pak jsem si ji sundal. A tohle bylo ještě 10x tak horší, jo? Takže nebylo to příjemný. A tak jsem si rychle takhle dal oči a rozevíral jsem a pomalu jsem otvíral a mžoural jsem, abych si jako na to zvyknul. Protože když správně je to tak, že pro vás po 7 dnech přijdou, zaklepou, otevřou trochu dveře, zapálí tam svíčku a vy se chvíli koukáte do té svíčky, do toho jako světla a pak vylezete, až jste připraven. A já šel, prásk, rozsvítil jsem a bomba do očí. A říkal si, no tak to je mazec, jo, ale pak jsem si zvyknul za nějakých 20 minut, zbalil jsem si věci, zavolal jsem si vlastně Břeťu a říkal jsem mu s tím jídlem, že mi nechutnalo. A on mi říká, tyjo, tak to si první za 10 let, kdo si takhle stěžuje jako na jídlo a kdo nám tady něco rozbil, že se tohle ještě nestalo. A já říkám, to víš, Břeťo, tak já jsem byl vždycky takovej trošku jiný, takže se mnou vždycky přijde něco novýho. A byla to skvělá zkušenost. Užil jsem si to moc. Jsem vděčný za to, že jsem si to takhle užil, že jsem tam vlastně si potvrdil to, co už jsem věděl, to, že my lidé jsme opravdu superhrdinové, jenom si to musíme uvědomit. Musíme si to uvědomit a nechat to pracovat. Říct si, jsem superhrdina a ten svět tady pro mě je, to univerzum tady pro mě pracuje a nic mě tady nemůže omezit. Jsem superhrdina tak, jak se patří. Jsem superhrdina a můžu pomoci ostatním bytostem. Jsem prostě dokonalý superhrdina. A s tímhle se s váma loučím, přátelé. Myslím si to i o vás, že jste superhrdinové, takže si to uvědomte, že jste a že dokážete všechno, co chcete a že i malá pomoc dokáže velké věci. Takže se tady mějte krásně a uvidíme se u 4. videa. Zatím čau čau. Nejde to vypnout.